Dobrý den, jmenuji se Alena Mills. Nejdříve bych vám chtěla poděkovat za obrovskou podporu, kterou naší ženské české hokejové reprezentaci dáváte. Za poslední 2 roky se hromadu věcí změnilo. Ať už je to zázemí nebo výbava, kterou máme v kabině, od nějakých doplňků stravy až po izolačky a tak dále. Možná to bude znít trošku vtipně, ale i to, že jsme dostali dámskou kolekci, je za mě úplně úžasný a moc si této podpory vážíme. Dobrý den, jmenuji se Aneta Tejrová a jsem hráčka ženského národního týmu a v první řadě bych vám chtěla moc poděkovat za finanční podporu za tyto 2 roky, které nás posunuly zase o kousek dál. Mluvám se, že nemůžu být na tomto meetingu, ale bohužel jsem v práci. Pokud se chce člověk zajistit do budoucna, tak to nestačí. Ta hokejová výplata není dostatečně tak vysoká. Já osobně jsem třeba v situaci v letě, kdy se rozmýšlím koupit letenku domů a nebo se najmou kondičního trenéra. Takže k tomu právě ještě pracuju. I přesto, že se podmínky za poslední roky zlepšily, čemu si moc vážíme. Pokud ale chceme pomýšlet na úspěch v podobě medailí na mezinárodní úrovni a také na další rozvoj českého ženského hokeje, bude nutné posunout podmínky na další úroveň. Většina hráček, včetně nás, musí hrát zahraničí, abychom se herně mohli dále posouvat a zároveň se hokejem alespoň nějak uživili. Jedno z největších překvapení pro mě z olympiády bylo to, kolik lidí jsme vtáhli do ženského hokeje. To bylo za mě úplně neuvěřitelné slyšet o tom, kolik malých holčiček, co bylo na festivalu v Brně, chtějí hrát hokej. Jak byli lidi nadšený z toho, když se tam hrálo modelové utkání ženského hokeje. To, jak holky jeli do Brna, jak si to ty holčičky užili. Ahoj, tady Vicky Švejdová. Chtěli bychom vám moc poděkovat za podporu, kterou jste nám dali. Právě díky vám jsme si mohli splnit velký dětský sen na být na olympiádě. Máme ještě jeden větší. Rádi bychom z těch olympiád vozili i medaile. Aby jsme se ale mohli měřit s top týmy, tak potřebujeme to podmínky, které zatím bohužel v Česku nemáme. Je spoustu holek, který by radši než do práce šlo na trénink, ale bohužel to tak nejde. Zatím v Česku není ženský hokej profesionálním sportem a my bychom to rádi změnili. Proto vyzýváme všechny fanoušky, všechny hráče, výkonný výbor. Budeme rádi za jakoukoliv pomoc. Děkujeme moc krát a myslíme si a pevně věříme, že za ty medaile z Milána by to určitě stálo. Děkujeme. Věříme, že náš tým má potenciál na to dosáhnout velkých úspěchů, ale bez vaší podpory to nedokážeme. Děkujeme. Moc vám děkuji, že jste se nás vyslechli a doufáme a věříme v vaši podporu. Děkujeme.